Milane, ještě jeď ještě jeď víc. Neposlouchej je. A on to ví, ale pojď! Jeď! Nesekretén, ale hele, co mi přiješ, kam dáš, prdejte to sami. Furt! Chceš tuhle tu sadu? Nechci, vole, já nemám prachy, vole. Hlavně do toho nechci dávat, vole. Vymýšlí teď nějakou výměnu. Říkám, nový gumy, vole, akorát to bylo. A má to toho, vole.